potřeboval bych to na chvíli podržet. Jo, klidně, tak no, no promiň, to mi uteklo. Ale na toho pána nemám, kudlova. Paráda. Budu ještě tankovat, nebo mu přehazuje pohyb. Paráda. Paráda. Paráda.
Paráda. Tak tady máš dva. No tak to je paráda. Máš dneska šestý člověk. To je pravda. Nechceš koupit ještě prase? Ne, to opravdu nechci. Ale ta pída se ptal, vej. Já mu zavolám, Tak to je opravdu paráda. Co tam šapu? A nebo potáhle pojedou oba. To by byla paráda. A ten jeden nechaj třeba v řeznici. Ale tyhle už jsem dlouho neviděl jezdit. No a taky ne. Asi je vemou ven oprášit, víš. Aha, on jede na jinou kolej. Paráda. Ten jeden, ví a ten druhý hodil do očí. Paráda. Tohle je vážně nádhera. Pojď na králem, kdy pojede k nám. Uvidíme.
Paráda. Já nevím. Dva modrý, červený, až se dáme šutí a nevím. Ty bláho, tak tohle je paráda. Je? Tak jdete já přistavte je už. Co se stalo? Zmrzení o vlaku, ale. Jako vážně. Hele. Paráda. Ale zajímalo by mě, který pojede k nám asi. Asi tenhle. Jezu do jiného vlaku, ne? Ne, vlak byl dobrý, akorát jel na druhou stranu. No takhle. To stane, ne? Jinak tam bylo příjemně. No stalo se mi to poprvé, ale stojí to za to. No to tak. Teď musí zestárnout, aby si to užil. Jo? No to jo, ale když je to jenom takhle kousek, tak to jde. To byl hodné, je vůbec jasný, dostavil babka. No to jsem koukal. Tohle ten modrý kvůli k nám. Asi. Já jsem se svět do nepůjdu, do další nás pojď. Aniž on to tam taky neměl rozsvícení, nikam to jede. Když má člověk u sebe nějaký peníze, tak je to jedno, víš, dojedeš tam a jedeš zpátky, ale víš.
sebe vracet. Zajímalo by mě, který nakonec pojede. No, to mě taky. Někdo má s tím být problém. No, to je to. A budou to reální, co to nevaří. Já ti říkám, já co chci, tak můžu mít. Oh, I'm sure. A musíš jít s taky vlakem domů a vzít kola? Kde pak? Když jde tenhle, tam do toho by se mi to blbě táhol, tady do toho, ne? Vybitá baterie. Musíš si ten kousek mohl.